Dámy a pánové, závisláci, vítejte u dalšího Kingdom Come. Dneska se budeme zaobírat tím, jak vypadají DLCčka. A prvním DLCčkem, který jsem si vybral pro tento den, bude turnajový DLC. Protože ty turnaje jsou docela dobrý a nejlepší na tom je, že vlastně vy můžete získat kompletní zbroj. Nevím, jestli i zbraně, to teprve uvidíme, ale můžete získat kompletní zbroj rytířů z Lipé. Takže já se dneska pokusím získat všechny části, pokud to bude trvat dlouho, tak ty souboje potom odehraju a ukážu vám, jak vypadá kompletní set. A na to potřebujeme tady toho pána Herolda, který nás zapíše do toho turnaje a dokonce si vybereme zbraně, kterýma budeme bojovat v tomto krásném kolbišti. Chtěl bych vyzkoušet postupně všechny zbraně, ne že budu furt bojovat jedním a tím samým, ať vidíme, jak vypadá souboj s jakoukoliv zbraní. Já jsem trochu jsem si dal práci s tím, abych něco naskiloval, není to teda bůh ví co, ale chvilku jsem trénoval se zbraněma a mám u sekery sedmičku, u drtivých zbraní mám 11 a u sečných mám jako full, protože s tím jsem hrál nejvíc, že jo. Tak doufám, že ty skilly budou stačit na to, abych ty turnaje všechny vyhrál. Hlavně já jako nepřekonatelný Jindra rozhodně nehodlám prohrát jediný zápas. I když může se stát cokoliv. Greetings. What business have you? No, jdeme jim rozdupat ty vole, ty jejich brnění, co budou vypučený. I'd like to enroll in the big tournament. All right. As long as you've got the enrollment stake. Mám na zápisní, prosím tě. Groschen musíš vsadit. OK, jdeme na to. I'll write your name down. Henry, you said. And I need to know what weapon you choose. Jindřich Hrdý, jak on se jmenuje, jak on to vlastně je, on je Richtář. Jindřich Hrdý, Richtář z Přibyslavic. Kamaráde, zapiš mě! No, začneme asi první turnaj normálně dlouhým mečem. Longsword. I reckon it's what I'm best at. Good. Get yourself ready. You're next in line. Oh, hnedka jdeme na řadu. Hnedka můžeme rozdupat toho prvního chcípáčka, který nám vleze do cesty. Jo, to bude sranda. No, kamaráde, akorát vlastně, jaký jsou vlastně ty pravidla toho turnaje? Je takový, že vlastně každý z nás, těch, co jsme v té aréně, se vybíráme každý svoji zbraň, se kterou budeme arénovat, nebo bojovat. To znamená, že já jsem si vybral dlouhý meč a pak bude ještě jedno kolo, kdy budu bojovat podle toho, co on si vybral za zbraně. Takže ono tak jako tak je dost možný, že budeme stejně bojovat se vším. Longswords! Tak pojď ty. No pojď. Okej, tohle to bude rychlý, kamaráde. Protože já s tebe nadělám sekanou. Ty jo, ale on se umí dobře bránit. Ne, že ne, ty vole. Člověk by čekal, že to neustojí, že mu dojde stamina, ale on ne. On bude dělat drahoty, hajzlík jeden. Ale no tak, nech se praštit. OK, tak já si počkám na tvůj útok a praštím já tebe. Tak pojď, znova. Ale, ale ty vole, jako... Člověk by nečekal, že ten chcípáček toho vydrží tolik. Kurva! Hej, kolik máš staminy? Já do tebe tady řežu jak do papíru. A ty prostě... ne a ne. OK, hele, myslím, že to uděláme jednoduše. Začnu dělat tričky, doufám, že mi budou vycházet. Takže, levá, pravá, OK, tak ne, tak on se bude bránit. No to já nevím, sadista, to já jsem teda. To je pravda, že já jsem sadista. Ale ty vole, předtím do sebe nechal mlátit jak hulchej dovrat. A teď najednou se budeš bránit, ty hovado. Já potřebuju dát ten čtvrtý úder. Bez toho čtvrtýho úderu to nepůjde, kámo. A teď se mi to povedlo. Fuck. Jo, kamaráde.
Tak tohle to bylo špatný. Já jsem útočil ze špatné strany. Kamaráde, klídeček. Já musím udělat kombíč. Kurva, proč já to vždycky tam poseru, ty vole? Zleva. Okej, tak ne, no, tak ne. Zleva, zprava. Ej, kámo. Stačilo, ne? Zleva, zprava. Ale ne ze spoda zprava, ze spoda zleva. Jo, aha, ty vole, já už jsem ho rozsekal. Pánové, velepte mě. Okej, jako s tím... Oh, do prdele, krátkej meč a štít. Dobrá tedy. Dobrá tedy, kámo, ale pořád je to meč, takže pořád to mám naskillovaný. A pořád ti s tím můžu nasekat držku. Uvidíme, jestli mě nechá udělat kombíčko. Hej, ale proč to vždycky útočí ty vole z té pravý strany a ne z té levý? Neuhejbej, neboj srap. Přestaň uhejbat před tím mečem. O, tak tohle to byl úder. Když jsme si ho vrátili oba dva. Hej, ale do prdele. To jsem takový střevo, že nedokážu zautočit zleva ze spoda. Ale hele, frajere, ty vole, neser. Takže. Aho, neutíkej. Levá, pravá. A zase, ty vole. Co já tam dělám blbě, že to vždycky uhne? Levá, pravá. A tohle bylo pomalu, tohle bylo pomalu. Okej, okay, hele, stačí, frajere. Pojď. A už toho mám dost. Počkej, jak je ten druhý útok? Já se nemůžu podívat. Oh, hele, já se chci podívat, ty vole. Jak mám ten druhý, to druhý kombíčko. A ty mě tady budeš, vole, mrdat. Jako neexistuje. Počkej, ale ty vole, už to trvá moc dlouho. Ok, rozjedeme taktišil. Tak. A mrd ho. Do záklesu. A mrd ho. Do záklesu. Ale. Do záklesu. A on mi utek. Oh. Tak ten dostal teď vypínačku. Jindra ze skalice. To je Jindra. To je neohrožený rytíř. A každopádně on říkal, že to je turnaj neurozených. Kamaráde, já jsem urozený. Ty to ještě nevíš, ale já jsem syn pan Racka. And he will face Henry of Skalitz from the Henry of Skalitz. Welcome our warriors. Tak pojď ty hňusáku. No pojď. And this very first bout will afford plenty of entertainment. We will witness a duel with longswords. Jo. To je moje kategorie. Pěkně mu nasekej, Jindro! Ty vole, ale já jsem mu nařezal a jemu vůbec neubili HPčka. Co ty si zač, ty vohňousi? To už je... Oh, za to on mě nařeže, ty vole. Okej, okay. Taktika, která funguje. Bodni ho do toho ksichtu, Jindro. Pojď ho do ksichtu! Ty vole, on se nezdá. On se nezdá, kámoško. Ty, já mám takový pocit, že budu mít opravdu problém, ty vole. Až pojedu s těma ostatníma zbraněma. Ty svinio jedna. Prašivá. Tak pojď ty vohňous.
A pěkně do žaludku. Ježíš Maria. Chudák, on se vzdal, ty vole, já ho ještě jebnul. Doufám, že nebudu za tohle diskvalifikován, protože říkali, že tohle to je nepřijatelný. Útočit na někoho, kdo se vzdal. Doufám, že mě za to nevyřadíš, ty hajzle, kde seš? Drž hubu, pusť mě na něj! Pusť mě na něj! Oho! Ty vole, on mě bodnul do ksichtu, jak to ze mě vystříklo. Já mu dal louskáček a on neumřel, nebo on nepadnul. To jsem měl instantně vyhrát, tuhle hru. Když jsem mu dal louskáčka. Asi louská, asi jako perky v té aréně jako nefungujou úplně. Jau! Ty vole, no, asi budeme muset hrát opatrně. Já jsem začal krvácet! Já nechci krvácet! Ha! Dostaneš vypínáka, pojď! I když on už toho vypínák... Ty vole! Krvácím jako prase! Ok, tak teď si počkám na to a vypnu tě, kámo. Teď už to budu hrát trochu safe. Protože nerad bych od tebe dostal na práší, no. Já jsem ti to říkal, že dostaneš vypínáka, hajzléden. Ty vole, ale teče to ze mě pěkně. Ty krávo, jak mu jsem mu narval ten meč přímo do ksichtu. Hajzlíkovi. Rozpáral jsem ho, jak ty vole, píchlí sele. Henry of Skullets, from the Company of Rotek Kobila. Benesh of Lashim, Cartpole to the Sasso Bailiff. Benesh Pořídskej. Nice name. The combatants have entered the arena and the first duel may commence. We will witness a duel with longswords. Oh, longsword! Tak pojď. No pojď. Ty hnido. Vypínáka. Mám pro tebe připravenýho. Hej, nepíchej do mě. Kdo ti to dovolil? Kdo ti dovolil do mě píchat? Au. A teď si dostal do bříška pěkně. Jo, kamaráde, dlouhý meč, to je moje. Tak pojď ty. Kopřivo. Nasekám tě do párku. Co? Co tady zkoušíš? Hezky tě nacpu do rohu. A tam z tebe nadělám párky. Tak, a seš v rohu. A teď mi neutečeš už. Teď už mi neutečeš, kamaráde. A jdeš? Winner chicken dinner. OK, ještě jeden zápas a máme to. Tyva, každopádně tyva, ty zápasy trvají díl, než jsem čekal. Což znamená, že ty vole, my stihneme tak maximálně dva ty turnaje. Yeah. Tak jako pokud jde o meč, tak je to v pohodě. Dokud to bude s mečem, tak to nebude problém. Já už myslel, že jsem ho vypnul hnedka ty vole na začátku.
ty vole, no, ale jako zatím jako nevypadá, že bych chtěl. Ok, kdyby to šlo takhle rychle furt, tak to bude easy. A teď mi řekni, že jsem vyhrál turnaj. You have just witnessed the final duel in today's Ratai tournée, for which we all owe gratitude to Sir Hanush of Lipa. All glory to the victor, yeah. Henry of Scalitz, man-at-arms in the company of Sir Radzik Kobila. His prize will be given to him by our gracious Sir Hanush. A výhru nám předá pan Hanush. Jdeme si pro ní, pane Hanush. Každopádně ono se na ty turnaje dá ještě sázet u mlináře Peška. Ale já mám tolik peněz, že mě nějaký sázení u mlináře, vole, nějak nevytrhne. Ty vole, vem si, že já vydělávám nějakých 1800 nebo 2000 grošů v Přibyslavicích, protože by the way, já jsem je teda celý dodělal. Protože si nejsem jistý, jestli by vás bavilo to, jak já tam stavím baráky. Děkuji, děkuji moc krát. Takže... máme druhou část, já teda doufám, ty vole, že já jsem ty rukavice ne... Kde já mám ty rukavice z toho, z těch lipé? Ty vole, já se musím jí podívat do bedny, jestli jsem je náhodou neprodal. To by byl průser. Protože já mám pocit, že ty rukavice jako po druhý už získat nejdou. No nic, já se jdu podívat, jestli mám ty rukavice. A pak se přihlásím hnedka do dalšího turnaje, jenomže on je zase až za týden. Takže já tady budu čekat jak vocas. A pak se vám přihlásím znova, až ten turnaj bude ready. Tak jsme zpátky a máme tady další turnajový den, tak rovnou zajedeme za Heroldem a rovnou tam vlítnem. To potřebuju, no potřebuju vstoupit do turnaje znova. Každopádně lidi, já jsem... Opravdu, ty rukavice jsem nenašel a já jsem je opravdu prodal asi nějakému obchodníkovi. Takže já je momentálně nemůžu najít. Jedině, že bych u nějakého obchodníka koupil rukavice, které jsou podobné. A jako rukavice jsou malá část ty výzbroje, takže doufám, že to nebude nějak vadit, no. Yes. No. Tentokrát bych teda chtěl zkusit tesák se štítem, ne, válečný kladivo dáme. Dáme válečný kladivo se štítem a uvidíme, jestli to zvládneme. Jo, to je nějaký divný, že jsem vždycky hnedka první na řadě. Kruzinál. Jako abych klidně mohl být až třetí, kdyby to vůbec nevadilo. Aspoň bychom si urychlili tu cestu toho trápení. Takže pojď, kamaráde. Face to face in this round will be Henry of Scalitz from the company of Sir Radzik Kobila. And he will face Alder Fryer, a man at arms from Sir Dibish of Townbogs Garrison. Oldřich, kde máš bratku, Oldřichu? Že bych ti tím kladivem urazil tu bratku, i když ty vole, on by možná Oldřich měl výhodu. The combatants will engage in a duel with warhammers and shields. Protože by ten jeho bíbr by tlumil ty nárazy tím kladivem. Ale hele, kamaráde, neskoušej vůbec tady na mě tyhle ty tričky. Tohle já všechno už mám natestovaný. Ty vole, tenhle ten... Je docela měkký, koukám. Stačí mít full staminu a rozsekám ho na sračku. Ty ono to kladivo je rychlý jak svině. Ono se to nezdá, ty vole, ale to kladivo je rychlý jako prase. Je rozhodím sandál, prde? Ty vole. To kladivo jede. To jsou dobrý prdy s tím kladivem. To je dobrá pecka.
No, každopádně ty vole v achievementech mám, že mám dělat komba, ty vole, já vůbec je nedělám. A to prtele, sekera. No, tak doufám, že mám dostatečně velký skill v sekerách. Jsi nějaký pomalej, kamaráde! Nemá staminu, do něj, Jindro! Nemá staminu! Ty vole, tohle to bude rychlejší jak s tím mečem, ty vole! Normálně z něj vytřískám staminu a jedu, ty vole, dokud nezdechne. Tak pojď, další kolo. Tenhle to je docela mazec. Tak pojď, kámo. Vezmem ty palcáty a já ti ho, ty vole, nadspu do držky. A nebo do řitního otvoru, kam se ti to bude líbit víc. Kdyby jsi byl Jindra, tak by si asi chtěl spíš převzít energii z toho kladiva, aby si měl dost energie. Protože předměty mají svoji energii. Všechno je tvořeno z energie. A já ti ji teď předám. A ty budeš mít tolik energie na rozdávání. Tak pojď. No, mám takový pocit, že tohle to už nebude takový pápírka. Ten už se nenechá dostat ze staminy. Toho už jen tak nevyšťavím. Ten mi ještě naklepe prdelku. OK, tactician. Dostat ke zdi. Jau. Kamaráde, já tě dostanu do rohu. A tam tě zmidlím. Ty vole. Kamarády, já tě potřebuju dostat do toho rohu! Tří vole! No, kamarád se nechce nechat! Stoj! Tak, a jdeš! Ty vole, on se umí bránit po tom, co ho odkopnu. No, tak nevím, co na tebe použiju za tactician. Dej mu Jindro! Jau! To není fér, tohle to není fér. O mě mlátí. Ty vole, já snad budu hrát taktiku. Zaobraň se a útoč. Ubraň se a útoč, Jindro. Do rohu s tebou, ty parchante. Ne, kam ho házíš, Jindro? Nemá staminu! Počkej, teď jsem v rohu já, tam já nechci bejt. Hej, ale to není fér, on se umí bránit. To není fér! Tak tohle to vypadá na dlouhý souboj. No pať! Hajtro jedna! Krucinál Jindro, ale nacpi mu to kladivo do huby. Ty vole, normálně to nefunguje. Normálně to na něj nefunguje. Tak pojď, ripost dostaneš. Dostaneš riposty. Protože už tě mám plný zuby. No útoč. Dělej ty, srabe. Útoč, říkám. Já na něj nedošáhnu! Tak dělej! Attack for me! Udělej ten útok pro mě, ať tím... Ne, Jindro! Drtivé zbraně, yes! Au! Tohle bolelo, kamaráde! Počkej, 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 pojď! Omlouvám se za tenhle ten střih, ale bylo to nutný. Tekla mi nudla z nosu a hrozně to lochtalo. Já už vidím ty vole, jak to tam přibližujete, abyste se podívali, jestli tu nudli u toho nosu fakt mám. Parchanti, já vás znám. Všechno mám ty vole už vyzkoušený od vás.
Hej. Hele, a to už by fakt stačilo, kamaráde. Konec! Tohle byla dobrá otočka. Jindro, ještě jednou! Už ho vypni! Vypni ho! Hurá! Henry of Přibyslavice, kurva! Já už nejsem ze Skalice. O, meč jo, kamaráde, to nechceš. Počkej, on nemá meč, on má tesák. Ale tak tesák by měl být taky meč, ne? S tím mám skill docela dobrý. Hunting swords! Tak pojď! Útoč ty, kamaráde! Já tě vypnu! Vedle! OK, tak já taky no. Oni ty meče jsou... To tak, nestrkej do mě! Co si dovoluješ kopat do pana a... Jak on se jmenuje? Radkova? Já jsem totiž taky pan Racek. Vyšel jsem z jeho sémě! Zdechni! Jakmile jde o meč, nemám konkurenci! Pojď! Kde je ten další vochmilka? Potřebuju zbít dalšího. Tak pojď ty. Skřížený větvičky, vole, na meči, co to je, ty vole, za znak. Jemu rostou větvičky na meči. To ses o ten svůj meč asi moc nestaral, ne? Ty vole, když ti tam zaklíčilo, ty vole, nějaký strdiště. Drž hubu a pusť mě na něj. Ticho! Hoď po něm to kladivo! Hoď po něm to kladivo! Co to? Ty vole, on pičtí jak ženská! Ale ty vole rány dává dobrý, no. Tohle to se mi úplně nelíbí, kamaráde. To se mi nelíbí! Dostanu tě do rohu a tam tě zmidlím jak psa. Moje očíčko. Hej, ale no tak, chlapče. Chlapče rozmilý. Trochu klid, ne? Klid jsem řek. Jindro, vycucej z ní tu staminu. Jenomže já taky nemám. Bojím, Zuzko, mám zaštít, bojím. Ha. To jste čekal, ty vole, přestaň něčet jak ženská. No, tak ty vole, když má, vole, větve na meči, ve znaku, tak ty vole, ještě aby nebyl jak ženská. Že tom, že kytky jsou pro ženský. Vypínáku dostaneš! Hajzle jeden! Co to bylo, Jindro? Na něj! Zbij ho! Do němo ty! Ke zdidi! Říkám, lehni! Jindrov Přibyslavice, Richtář Přibyslavice! Svíte sil! Opět a snova! Tak, poslední souboj. Longsword? Kamaráde, to nechceš. Kamaráde, to nechceš. Vybral jsi si špatnou zbraň? To byl špatný výběr, kamaráde. Hej, ale on mi nakládá víc než já jemu. Co ty jsi za hovado? On má moje rukavice z lipé. On má ty rukavice moje. Hej, ale ty vole, to je pěkný zasran.
Koukám, že on má taky rád longsword. Ale... Ježiš, on zase ječí, ty vole. Jak pipina. To takhle kombíčko, chceš kombíčko? Zleva, zprava. Tak ne no, tak on se bude... On se bude vohánět tím mečem. Ty kryplos jednos. Uvidíš Portos, co já s tebou udělos. Hej, ale ty vole, oni mě to kombíčko nenechají udělat. To je zlý. On vždycky uhne. Tak tohleto byla tvoje medicína. Vidíš? Jednou rukou. Úplně jednoduše. Jindro, nenech si to líbit. Vrať mu to. Já tě vidím, ty hovado. Jau! Ty kryple! Si nějak moc vyskakuješ! Ty hovne! Počkej, já si musím doplnit staminu. Ahahaha! Jak se ti líbila tato medicí? To je parchan! Jau! Ty vošunte jeden! Dej mu, Jindro! Vůbec se s ním neser! Cože? Já brečet? Ty tady brečíš jak ženská furt! Přestaň mi vracet ty údery! Nebo budu hrát stejnou taktiku? Jau! Jau! To je chcípáček. OK, jdeš ke zdi. Kamaráde, jdeš ke zdi. Fucker! Já ti dám fuckere. Já s tebe nadělám cučky, ty hovne. Zůstaň v tom rohu a nech si dát ránu. Ty ksindle jeden. Stačí. Už tě mám plný zuby. Jindra od Přibyslavice znova vyhrál. Tak, Hanuši, kde seš? Lords and ladies, good men and good wives, you have just witnessed the final duel in today's Ratai tournament, for which we all owe gratitude to Sir Hanush of Lipa. All glory to the victor, Henry of Scalitz, man at arms in the company of Sir Radzi Kobila. His prize will be given to him by our gracious Sir Hanush. O, pan Hanuš mi dá zase nějakou část zbroje. To už bude třetí. Třetí. Tak, pane Hanuš, co mi dáš? Naval mi moji odměnu. Byl jsem ten nejlepší. You did it in the end, Henry. O, přiblice no pánu z Lipe. And I'm sure you'll be happy with this prize. I certainly am, my lord. Thank you, sir. Farewell. Tak. No, dámy a pánové, mám takový pocit, že tohle by bylo na dlouho. Takže já teď ty turnaje asi odehraju, nebo... Možná ještě s tou sekerou bych vám to mohl ukázat. OK, takže střih. Tak lidi, dáme si poslední turnájek a to se sekerou. A pak to asi, když ještě bude něco zbývat, tak to projedu a ukážu potom jenom ten kompletní set. Tak, zaplatíme. A vlítnem na ně. Jasně, jasně, všechno víme. A tentokrát to bude sekera se štítem. Proč se nedá vybrat jenom obyčejná sekera bez štítu? Proč jenom se štítem? Já si myslím, že jako by tam měla být ještě možnost, že budeš zápasit jenom jakoby s tou zbraní, buď s palcátem, anebo se sekerou. To mě trochu jako mrzí, že tam je prostě ten štít. Ale... Co se dá dělat, no? Rozdupeme je i s tím štítem.
from the garrison of Sir Sebastian von Berg, who will measure his skills against Henry of Skalitz from the company of Sir Radzik Kobler. Let us wait for the combatant's luck. What the fuck? Kdo ti dal to přízvisko? Srníček? The combatants have entered the arena and the first duel may commence. Prepare to watch a fierce fight with axes and shields. Yeah! And shields. Tak pojď. Hnedka tě rozjedu, ty vole, ať to máme z krku. Hele, kámo, ale tohle to trochu přeháníš, ne? Jenže já mám ty sekery... Cože jsem? Ty hnido! Počkej! Pojď sem! Ty si ze mě tady budeš dělat... Ty hajzle! Cože jsem? Tak, ten mě fakt nasral teda. Tohle mě říkat nebudeš ty! Tady se mluví slušně, na tomhletom kanále. Zmetku jeden, prašivej. Ty vole. Tak, tohle si posral, kamaráde. Teď ještě dostaneš tím mečem vypínáka a bude, ty vole. Ty zprostáku jeden. Pusť mě na něj. Jesus Christ. Jak se ti to líbí? Au! Pojď sem! Ty má další, co kvičí jako píchlý prase, ty vole. Jak ženská, ty vole, před porodem. A? Jak se ti to líbí? Počkej, on ještě není tuhej. Tobě to ještě nestačilo? Zalez do díry! He shall proceed to the next round of the Ratai Tournay. Pusť mi sem dalšího. Tak, a který bude jako poslední, co? Který z vás půjde jako poslední na paškál? Protože tohle toho vyřídím tak rychle. Who will measure his skills against Henry of Skalitz from the company of Sir Radzik Kobler. Let us wish the combatants luck. Pojď! Napojď! And this very first bout Přestaň zdržovat! Prepare to watch a fierce fight with axes and shields! Hooray! Fuck! Bojím! Bojím! What's up? Shit yourself. Cože ty hnido? Ty chceš asi taky nakládačku jak ten první, viď? Co? Ty chceš taky nakládačku? Ty bastarde. Neser mě! To na mě neskoušej! Ty vole, že mě vždycky tak rozlítěj, ty vole, když na mě promluvěj. Ty její huby nevymáchaný, zprostý. Tak pojď, ukaž mi, jak se umíš ohánět tím kladivem. No, jak se ti to líbí, co? Štítem do ksichtu. Rozbiju tě na malinký kousíčky. Jau. Do rohu s tebou. Hele, přestaň mi utíkat z těch rohů. Zalez! No tak, já nechci do rohu, ty půjdeš do rohu. Uh,
Kam ho otáčíš, Jindro? Dej mu! Štítem do ksichtu! Do řiti, no, do řiti, půjdeš za chvilku, neboj. Je tam od kopu do té řití díry, neboli do Black Hole. Hele, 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 koukej zase zalíz do rohu. Ty svině, já ti dám. Ty mi budeš mlátit ty vole do ksichtu. Zalez do toho rohu, ti říkám. A tam zůstaň. No to je zasran. Ty vole, kamarady. Ty se toho nebojíš, viď? A teď ti koupíš, kamaráde. Teď půjdeš. Ale ne... Ty vole, on mi docela ubral už. Jsem si ani nestihl všimnout. Ty vole, to kladivo je krátký. To nikam nedošáhne. Tak pojď ty, vocasu. Ja. A ne daleko moc. Ty vole, krvácím. Já krvácím. Nekopej do něj, vraž mu ti vole ten palcát do ksichtu. Ty vole, on mě dá? On mě snad dá? Já krvácím, ty vole, jak... nebudu říkat jak, teď jsem teď něco napadlo, ale to říkat nebudu. Protože bych zneuctil dámy. A jak jsem říkal, tohle je slušný kanál. Tady se nenadává, kurva. Dělej! Píchnu tě, ty vole, do žeber. Já vykrvácím. Já normálně vykrvácím, ty vole. Tak tohle bude pěkně na hovno. Můj první prohraný souboj. Ne, dělej, dělej, zaútoč, já tě můžu dorazit. Dělej, zaútoč. Dělej, doraž ho, Jindro, ne, nestrkej do ním tím štítem. Praž ho. Ty vole, dobrý, nestihl jsem vykrvácet. Tak, další pán na holení. Tohle by měl být poslední, už ne? Sázavského rychtáře? Tak to jsou slabkové ze Sázavy. To jsou slabká z ty vole ze Sázavy. Ty tam mají rabiáty a nikdo si ničeho nevšimne. Tak pojď. Počkej, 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 co tady zkoušíš na mě? Oh, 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 oh. Ah, i, ah, krá, krá. Dělej, dělej ty hovňous. Nemám slov, nemám slov. Já to říkám, prostě sázavský ty vole balík, no, co na to jako ty vole. Tam má jenom mnichy, ty vole, proti komu asi tak můžou trénovat, ty vole, normálně. Ty jsi připravil na mě meč, jo, kamaráde. Špatná volba. Co říkáš? Já jsem to neviděl, co jsi řekl. Já jsem to neviděl. Zopakuj to.
Kombíčko, pojď. Au! Ne, kamaráde. Kombíčko, pěkně. A on je to pěkný kripl teda jako. Vedle! Jo! Tak tohle ty na mě budeš zkoušet, jo? Proč si dali, já chci to kombo udělat? Jau! Přestaň do mě bušit jak hluchej do vrat. Dělej! Ahaha, píchnul jsem tě do očička. Vyšlo mi to kombíčko, konečně ty vole. Jak to, že tohleto kombo nevyšlo? Co to je, ty vole, za podvody? Hele, kamaráde, kde bereš tu staminu, ty vole? Ty máš nějaký cheaty, viď? Hell yeah! Jindřich from Přibyslavice is best! Jo, zpytuj svědomí. Podívej se na tu podlahu. Tam patříš. Ty jsi spodina. Jak tam chlastá ten Hanuš nahoře, ty vole. Jak tam stojí, čumí a chlastá. Taky pěkný vožrala. No nic, jdeme si pro další vyhranou zbroj. A dál to asi potom prostě nějak vysekám. A uvidíme, jak vypadá ta kompletní zbroj těch rytířů z Lipé. Akorát si ještě vyzvedneme tady odměnu. A nezacláněj! Potřebuji mluvit s Hanušem. Did it in the end, Henry. No doubt you're well satisfied. And I'm sure you'll be happy with this prize. I certainly am, my lord. Thank you, sir. May the Lord watch over you. Tak. Dámy a pánové, momentálně máme vyhraný 3 zápasy, jeden s mečem, jeden se sekerou, jeden s palcátem. A teď já si to prostě jdu rychle odmlátit, abych dostal i ten zbytek z toho turnaje. Takže zatím, střih. Tak jsem zpátky, jak jsem slíbil, s tím, že vám ukážu, jak vypadá kompletní zbroj rytířů z Lipé, nebo pánů z Lipé. A tady to máte, sundám teda ještě ten luk, aby to nevypadalo tak blbě. A pokud si všimnete, tak není to nic významného nebo výrazného. Ale tak jako na druhou stranu vypadá docela dobře ta zbroj. Nemá to teda žádný výjimečný jakoby vlastnosti. Je to prostě jenom pánů z Lipé. A jediný, co jsem teda musel jsem dokoupit teda rukavice, které vypadají skoro stejně jako ty, co jsme dostali v tom turnaji, akorát, že nejsou zlipé, ale jsou kutnohorské. Takže takhle vypadá kompletní zbroj, já vám to trochu přiblížím, abyste to viděli. A tímto, jak vám přiblížím tu zbroj, tak se s váma rozloučím, dámy a pánové. Doufám, že jste si dnešní turnajový díl užili ve šťavnatosti a velice zrušený z toho, jak to všechno dopadne. Takže se, dámy a pánové, mějte, věřte, že každý z vás má svoji cenu. Hlavně pro mě máte hodnotu. Takže bye bye a hejru.